chvíličku byly problémy, tahle ta není původní. Ano, to není původní. Byly s ní problémy za války v roce 1942. Někdy se uvádí 1941, ale podle našich pramenů to bylo spíše 1942. Rozhodla tehdejší městská rada po jedné vichřici, kdy byla věžička původní velmi poškozena, že se věžička sundá. Takže věžička zmizela a vlastně chyběla na radnici plných 60 let. A objevila se až při rekonstrukci? Ano, při rekonstrukci to byl takový paradox, neboť radnice se přestavovala od roku 2000 a vlastně až do roku 2005. Tam byly různé technické i finanční problémy. Ale v tom mezidobí v roce 2002 se právě postavila nová věžička, která byla skoro dokonalou replikou, ne úplně, neboť je o metra půl nižší než ta původní. Celkově má výši 22 metrů. Mm-hmm. Možná tam bylo právě to zajímavé, že jsme říkali, že 60 let jsme měli radnici bez věžičky a pak jsme měli věžičku bez radnice, protože vlastně nebyla funkční. No mm-hmm. a pro mě bylo i symbolický to, já jsem od roku 1994 do roku 2002 byl místostarostou, ale starostou jsem se stal 13. listopadu 2002 a přesně tento první den byla věžička vlastně dokončena.